Dobrý horký letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět zhruba po měsíci předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vanda. Tome, vítej. Hezký, dobrý, a říkám parný večer. Dobrý večer. Tak v první řadě hodnocení dělnické strany evropských voleb, nebo vole, abych byl správný, voleb do Evropského parlamentu. Kolik se vám podařilo dosáhnout procent? Tak zcela určitě jsme nebyli spokojeni, odpovídalo to výsledkům asi parlamentních volbách, to znamená 0,2%, s tím, že ten počet hlasů byl zhruba 4,5 tisíce. Samozřejmě vy mě znáte, asi víte, že já se nebudu vykrucovat a že nebudu hledat viníky v tom či onom, prostě beru to jako realitu, beru to jako logický neúspěch, zcela určitě jsme mysleli na lepší výsledek, takže nemůžeme být spokojeni, to je naprosto pochopitelné, ale jak říkám, nedá se nic dělat, ukazuje se, že skutečně ten náš boj a vůbec u tu minulost, co si neseme sebou, tak je opravdu těžké břímě a ruku v ruce s tím, jak neustále vznikají jakoby ty nové politické subjekty těsně před volbami účelově, tak samozřejmě já to vnímám i jako snahu rozdrobit tu národně orientovanou scénu. A jak říkám, nebudu se na nic vymlouvat. Co mě těší, tak je aspoň, a musím pogratulovat, a jsem to i udělal okamžitě po volbách, SPD k zisku 2 mandátů a zcela určitě mě třeba těší, že se tam dostal pan generál Blažko, kterého považuji za férového, čestného chlapa. Takže to si myslím, že je také velice dobré. A určitě mě těší například i ty výsledky napříč Evropou v některých státech, kdy uspěly ty národně orientované politické formace, kdy zaznamenaly zcela jistě nárůst voličských hlasů. A určitě mě také potěšil úspěch Mariana Kotleby, který získal také 2 mandáty, což byl obrovský úspěch a Marian je nyní ze svojí stranou třetí nejsilnější na Slovensku, byl v těch evropských volbách, takže určitě tam najdu i, pokud se odprostím od výsledku dělnické strany, i tyto pozitivní momenty a výsledky. Zajímá mě, do jaké frakce, jestli nemáš ponětí, do jaké frakce se ty evropští poslanci Mariana Kotleby zařadí? Zatím nemám informace a vůbec to není jisté, do které formace by měly patřit. Jenom jsem zaznamenal informaci, že ti ostatní slovenští poslanci z těch jiných politických stran, takže se s nimi stýkat nebudou, že se od nich distancují a tak podobně, což já považuji za naprosto dětinské a ukazuje to, že ti někteří lidé, byť jsou z jednoho státu, tak se chovají naprosto nepochopitelně a kopou úplně za někoho jiného, než za ty svoje země, takže to si myslím, že je také o lečem svědčí. Já bych jenom se vrátil trošku do historie. Ono, dělnická strana, stejně tak jako lidová strana naše Slovensko, Mariana Kotleby, si sebou nese ten cejch smrti. A vzpomeň na Jean-Marie Le Pen, otce Marine Le Pen, který zakládal pravicovou frontu národní, front počátkem 70. let. Počátkem 70. let. A jak dostal okamžitě nálepku neonacista, rasista, fašista a trvalo to strašlivě dlouho. 20 let, než uspěl 20 let, v prvních regionech. A než se jeho dcera, následnice, prosadila i v evropských volbách a ve francouzské vysoké politice. Takže já věřím, že čas dělnické strany ještě přijde a abych se přiznal, tak já jsem nepočítal s tím, že byste uspěli jako dělnická strana v evropských volbách právě pro tu přehršel těch stran, ale kde vidím vaše nezadatelné místo, tak to jsou krajské volby, to jsou komunální volby a v neposlední řadě i parlamentní volby. Chtělo by to vést jednání s některými známými osobnostmi napříč stran. A co se týče krajských voleb, to je za rok a půl. Ano. Takže nejvyšší čas.
budete schánět tedy nějakého koaličního partnera? Tam se koalice nepočítá jako 5-5-5. Rozumím, zcela určitě. Já už jsem například začal některé rozhovory a týkají se hlavně Ústeckého kraje, kde mám tedy ty nejsilnější vazby, protože tam mám trvalý pobyt a vlastně pohybuji se tam. Takže tam zcela určitě plánujeme, řekl bych, velkou kampaň a pokusíme se o co nejlepší výsledek. Minulé nám to nevyšlo, to jsme měli zhruba 3,2% v těch krajských volbách v roce 2016, takže určitě bychom se chtěli pokusit o co nejlepší výsledek, tak abychom v krajských volbách uspěli a rozhodně určitě budeme jednat s dalšími lidmi, osobnostmi. Nemusí to být i členové různých stran, ale mohou to být známé osoby, profesně zdatné, které už něco dokázaly. S vlasteneckým cítěním. Samozřejmě, zcela určitě. A určitě věřím, že taková jednání budou následovat nyní ve druhé polovině roku, tak abychom už vlastně v lednu příštího roku měli zhruba nastaven koncept a strategii v těch jednotlivých krajích. Takže určitě já jsem samozřejmě ochoten jednat s kýmkoliv, kdo mě v minulosti nepodrazil, kdo se chová férově, čestně a kdo je zárukou toho, že skutečně ta spolupráce bude fungovat. Takže určitě, jak říkám, jsem ochoten k tomu setkávat se s lidmi, některá jednání už jsem absolvoval, některá mě čekají, takže určitě to bude náročné, ale myslím si, že poznávat se a získávat zkušenosti ze setkání s dalších lidí. Já jenom zmíním a dodám, že jsem se vlastně v květnu zúčastnil na setkání Svobodného rádia zde ve Velké Dobré a pro mě to bylo naprosto úžasné a vynikající zážitek, protože nejenom, že tam byl plný sál lidí, ale zajímavých lidí, vlastenců z různých politických stran, spolků, hnutí, organizací. Byli tam zástupci SPD, byli tam zástupci Aliance národních sil, dělnická strana, byl tam bývalý místopředseda KSČM pan Skála a byl tam také generál Blažko, tenkrát ještě ne europoslanec, dneska už europoslanec a myslím si, že přesně tam probíhalo to, co musí probíhat, že tedy se ti lidé navzájem setkávají, promluví si, vyjasní si názory a zcela určitě jsem přesvědčen, že na tom setkání ti, kteří mě viděli poprvé, tak určitě dovolím si tvrdit, ať už bych byl nějak namyšlený a sebestředný, že hodně lidí si třeba utříbilo svoje názory a určitě třeba přestali mít tu takovou tu mediální nálepku vůči mně, určitě třeba poznali, že jsem normální, obyčejný člověk, který je prostě člověk v politice, ale není na ní nějak závislý. Tak a já ti to mohu potvrdit, protože po tom setkání jsem dostal spoustu mailů příznivců nebo těch účastníků toho setkání, kteří tě mnozí viděli poprvé a mnozí byli velice překvapení s tím, jak si kultivovaně, a teďka cituji, prosím, kultivovaně a perfektně vystupoval tam na ten mikrofon. A v podstatě si dostal i od pana generála ocenění přímo tam na místě, i to přenášela Žárkova televize, ano, tak i tam tom. Takže já se domnívám, že do těch krajských voleb by právě toto mělo být takový nástřel toho, jak by se mělo pokračovat. Já zcela určitě jsem přesvědčen, že ano. A není to jenom trvání a lpění si na té značce DSSS, protože to není důležité. Důležité je, že se prosadí ty názory, které my zastáváme. Ať už to je ten či onen. Mě dneska někdo napsal na Twitter, protože tak jsem hodně aktivní na těch sociálních sítích, tak mě tam dneska napsal k mé fotografii někdo, že to je, cituji, největší poražený politik za posledních 30 let, myšleno já. Ano. A já jsem na to reagoval slovy omyl. Já přece nejsem žádný poražený, protože my jsme začínali s politikou a ty názory, které jsme prezentovali před 10 lety, v roce 2008, jako první tehdy, tak vlastně dneska se staly součástí nejenom mainstreamu,
a politiků z těch mainstreamových stran, které je opakují, ale jsou součástí hlavního politického proudu. Takže nám se prosadilo, pomáhali jsme prosadit a prošlapávat tu cestu k tomu, aby třeba ty některé další strany uspěly s podobnými názory, jako máme my. Takže není to o osobách a není to o osobním profitu, ale je to o těch myšlenkách. A já pořád říkám, že mám výhodu, obrovskou výhodu v tom, že já jsem člověk, který není závislý na financích z politiky. Takže já skutečně se neklepu na to místo, křeslo, abych měl z něho plat, protože já doposud jsem politiku dělal bez nároku na odměnu, bez platu z jakékoliv funkce, a klidně to budu dělat dál. Já skutečně na to nemám potřebu. Takže to si myslím, že ten člověk, který mi to napsal, tak se velice mýlí, protože to, že se prosadily některé ty myšlenky, které ještě před 10 lety byly odsuzovány a stáli jsme za ně před soudem. A dneska se to stalo součástí, že se k tomu hlásí i někteří politici, jak říkám, z těch zavedených stran, i někteří sociální demokraté, zmíním pana Foldinu a další, to jsou prostě lidé, kteří říkají to, co my jsme říkali před 10 lety. Takže naopak, já si myslím, že v tomto směru nejsme poražení, ale vítězové, že jsme pomáhali aspoň prosadit tímhletím způsobem něco, co bylo ještě před 10 lety zakazováno a souzeno. Já bych si jenom připomněl, že všichni průkopníci mají podobný osud. Podívejme se na dobývání Montevristu, Mallory a Memory, dva skvělí horolezci, kteří tam zahynuli, ale našli správnou cestu a pak přišel Tenzing Norgay Bhutia a Edmund Hillary a tou jejich cestou přišli. Takže já si myslím, že ještě ta vaše doba dělnické strany přijde. Nicméně opravdu se domnívám, že ty evropské volby byly nad vaše síly i nad vaše možnosti jako strany, ale v těch krajských a v těch komunálních volbách už byste měli zabodovat a udělá i Svobodné rádio, udělá všechno pro to, aby tomu tak bylo. Tak já si myslím, že třeba ty poslední komunální volby loni na podzim, tak si myslím, že nedopadly pro nás tak nejhůř, protože my jsme získali 4 mandáty ve 4 obcích a vlastně dneska jsme pořád ve vedení Duchcova, 10 000 města, kde už vedeme vlastně město druhé volební období. Takže to si myslím a pořád říkám, zajděte se tam podívat a uvidíte něco, jakým způsobem lze uskutečnit proměnu geta ve fungující čistotné město. Takže já si myslím, že to jde, takže určitě netkáme na to sudem a ani nejsme nějak zapšklí, prostě bereme to jako realitu. Říkám, je dobře, že uspěli v evropských volbách strany z národně orientovaným podobným programem, přesně podobný, tak, jako máte vy. Že posílili v Itálii, v Rakousku, prostě v Německu, i když třeba také NPD prošla podobným vývojem jako my a také neuspěla, neobhájila ten mandát, který měl Udo Fock, bývalý europoslanec. Takže jsem přesvědčen, že ten tlak na ty bruselské úředníky, na to centrum bude daleko větší, ale je zase otázka, nakolik si ten Evropský parlament dokáže vydupat ve vztahu k Evropské komisi ty pravomoce, protože víte, že ta Evropská komise je nevolený orgán bruselských úředníků, kteří se zcela rozhodně nebudou chtít vzdát svých rozhodovacích pravomocí. To určitě ne. A teď je otázka, nakolik skutečně ten parlament bude schopen vyvinout tlak, ti politici z jednotlivých členských států budou mít vůbec zájem, aby ta změna v té Evropské unii nastala, protože pokud to nenastane, no tak určitě nemůžeme očekávat, že by se něco změnilo k lepšímu. Ono tady je, o tom jsme se bavili včera s Tomem Okamurou, ono to vypadá, že jsou tam velice složitá jednání s Nigelem Faragem a jeho strany Brexit. Mm-hmm. Jsou tam velice složitá jednání s Fidesz, Viktora Orbána, s polským právo a spravedlnost. Takže pokud by ta jednání dopadly dobře, tak by ta frakce těch národoveckých stran byla druhá nejsilnější určitě frakce ano. A to už by se s tím dalo něco dělat. Nicméně, vrátím se zpátky, ještě poslední otázka na to.
sledovali jsme, já jsem pozorně sledoval celý předvolební, dvouměsíční předvolební cvrkot na naší scéně mediální. A kromě takových obvyklých výpadů, ale nebyly nějak ostré, mainstreamových médií, tak nejvíce škodili SPD ostatní takzvané alternativní vlastenecké strany, které na ně útočili zprava, zleva, zhezora, ze zdola, všichni jenom na SPD, protože, a teď se ptám, jestli to nebylo tím, že oni ty strany pomlouvali a nadávali na SPD ve snaze odloudit jim voličský elektorát. Právě SPD. Víte, já tohle to prostě... Si tykáme, jo. Když jsme si tykali tam. Ano. Vladimíre, víš, já tohle to nemám rád. Já taky ne. Já prostě jsem zastáncem toho, že se chovám čestně a férově a neútočím na nikoho, kdo je prostě názorově zpřízněn a má podobný program nebo podobné myšlenky. Proč bych to měl dělat? To vykazuje známky nízkosti, podlosti, srabáctví, falešnosti a to já prostě opravdu nemám rád. Já skutečně jsem jako jeden z prvních, si myslím, poblahopřál SPD k úspěchu. Myslím si, že je to strana, která získala dva mandáty, takže to je určitě pro ně slušný výsledek. Přes 9% hlasů, to si myslím, že určitě je také za určitě dobré hodnocení. A jak říkám, proč ty ostatní některé politické strany se takto chovají, skutečně, jestli si myslí, že jim to přivane další voliče, že tím získají víc hlasů, já si myslím, že ne, protože většina těch lidí si udělá obrázek a i to vyplývá z těch různých diskuzí na těch sociálních sítích, kdy prostě někteří lidé to odsuzují a nedívají se na to dobře, když prostě jeden pomlouvá druhého. Ze stejné v podstatě názorové fronty. Přesně, tak. My bychom se měli vymezovat vůči našim nepřátelům, ano. Vůči liberálním demokratům, vůči těm, kteří vedou naši zemi do záhuby, kteří tady rozkradli polistopadový majetek, vůči všem těm gaunerům, korupčníkům, kriminálníkům. Proti těm bychom měli bojovat, ne abychom bojovali proti sobě. Proč? My tady máme jasného nepřítele, který usiluje o naše zničení, o zničení našich hodnot, našich tradic, naší historie. A přece proti tomu bychom se měli vyhranit a proti tomu bychom měli bojovat ze všech sil. Ne, že se budeme v různých žabomyších válkách jeden druhého snažit utopit a ten, jestli je někdo úspěšnější, tak mu to budeme závidět a budeme se ho snažit pomlouvat a budeme se snažit na něj kydat špínu. Vždyť to bylo přesně to, co já jsem nesnášel, když jsme před 4 lety spolupracovali několik stran v národně orientovaném projektu zvaný Národní kongres. Hmm. Myslím si, že tehdy se rýsovala velice dobrá spolupráce několika takto menších politických subjektů s podobným programem, kdy ten průřez programový byl opravdu, myslím si, velký. No a co se odehrálo? 2 dny před naším sjezdem vystoupil pan Bartoš, to je předseda Národní demokracie. Adam B. Bartoš. Aby jsme ho nepletli s Ivanem. Ano. Natočil video a označil mě za agenta BIS, který slouží režimu a vlastně jeho cílem je rozvracet tu národní scénu. No tak a ještě vyzval, aby naši členové přešli k němu, což samozřejmě nikdo neučinil. Ale přece to je přesný ukaz, jak vypadalo to pohřbení té spolupráce. Od té doby se mi ten člověk ani do očí neomluvil. Hmm. Ani neměl odvahu prostě přijít a říct, já se omlouvám, byla to blbost, hovadina, já prostě jsem vůl, prostě ne. Nic takového neudělal. A dneska ten člověk mi jako nabízí ruku ke spolupráci, abych s ním šel si sednout ke stolu, abychom spolupracovali. No tak já nevím, ale pokud někdo může s někým spolupracovat, tak přece budete spolupracovat s tím, kdo je čestný, férový a kdo vás nepodrazí. Protože kdo vás podrazí jednou, podrazí vás i po druhé. Ti lidé to mají prostě v sobě. Takže já myslím, že každý z posluchačů Svobodného rádia si udělá svůj obrázek
A prostě já nevím, ale já s krysami a podvodníkami prostě nejednám. A kdo mě jednou zradí, má u mě zavřené dveře. Přesto nejede prostě vlak. Takže já budu spolupracovat a naše strana jen s tím, kdo se choval férově, kdo jedná čestně a kdo je zárukou také toho, že se takovéto přešlapy a prostě nechutnosti podpásovky v podstatě. Podpásovky nebudou opakovat. Já jsem přesně takový, jakmile mě někdo podrazí, tak tím pádem já jsem s tím člověkem skončil, no, protože já nikoho nepodrážím. Přesně. A nesnáším, když někdo podrazáky, ale ono, Tomáši, ono to je ještě složitější. Já vím určitě o třech stranách, které účelově, minimálně o třech, nebudu je jmenovat, ale vím, které účelově vznikly před parlamentními eurovolbami, aby rozstříštili tu a rozdrobili ty národovecké hlasy. A to je přesně to, čeho by se měli voliči velice bedlivě sledovat a těmhle stranám, které vzniknou těsně před těmi kterými volbami, protože se nejedná jenom o eurovolby, ale o všechny, tak by si na ně měli dát velký pozor. A druhá věc, já když jsem sledoval mediální výstupy z dělnické strany, tak jsem tam nezaslechl jeden jediný výstup, který by směřoval do řad národovecké opozice alternativy. Nezaznamenal. Stejně tak jsem nezaznamenal jediný útok ze strany SPD na kohokoliv jiného. A to svědčí o tom, že obě tyto strany, tedy dělnická strana i SPD, bojují rovně čistě v rámci politických těch klání, ale nesahají k podpásovkám. Takže já se ti vůbec nedivím, že s takovou stranou nechceš spolupracovat. Nicméně jsou strany, se kterými by se mohlo jednat a já věřím, že se to podaří. Ale tak určitě já nezavrhuji všechny, je to v žádném případě. Já si myslím, že je to skutečně, jak říkám, o tom osobním setkání a jednání, abychom se poznávali a s tím, s kým jsem třeba ještě doposud neměl tu možnost se osobně setkat, tak určitě tak učiním, abychom se vyjasnili stanoviska, naznačili si mantinely, možnosti spolupráce, protože určitě je dobře, když ti lidé, kteří mají podobné názory, národně orientované politické strany, tak aby spolupracovali, aby netříštili síly. Ano, určitě ano. Já jsem pro a vždycky jsem byl pro a my jsme se několikrát pokoušeli o tu spolupráci, vždycky jsme na to tady bohužel doplatili, ale i přes tyhle negativní zkušenosti já si myslím, že to stojí za to setkávat se, spolupracovat a prostě jít společně, protože ten nepřítel vůči nám je silný. To si nebudeme zastírat. Vidíme, co se dnes děje, co se prostě dokáže v médiích okamžitě rozpoutat za hysterie vůči všem, kteří mají dneska jiné názory a současně také si vidíte, jak okamžitě, když si média vyberou nějakého miláčka, tak ten člověk má pomalu na růži krásně ustláno, oni ho hezky vynesou nahoru, oni ho prostě hýčkají. Názorný globální příklad, 16-letá aktivistka Greta Thunbergová, jako víte co, dneska jsem se dočetl snad, že jí někde chtějí dát doktorát, nějaká vysoká škola. Dokonce jí nominovali na Nobelovu cenu. Já nevím, ale já prostě... To je svět se zblázil. Já prostě říkám, že opravdu svět se řítí do záhuby, protože já skutečně pozoruji čím dál tím větší úbytek toho zdravého rozumu, těch normálních, jak já říkám, lidských hodnot, na kterých jsme my vyrůstali a který jsme zažívali a prostě najednou vidíme, co jsou schopni novináři prostě udělat za úplně nesmyslné, šílené konstrukce a jak říkám, no svět se zbláznil. Ale ono to není jenom u toho mainstreamu, tak ten je za to placený, všichni to dneska víme, že jako jsme to viděli za minulého režimu, že to, co se říká v české televizi, v českém rozhlase, takže to je přesně naopak. A dneska je to ještě horší. Zlatá komunistická česká televize nebo československá za bývalého ředitele Zelenky, to se říkalo komunistická televize, ale vždy dneska
to je ideologie do očí bijící. Ale oni už se přestali předstírat. Ano. Už přestali předstírat objektivitu. Ano, přesně. A nejhorší ale na tom je, že jsou weby, které se hlásí k alternativě a ty nejvíc útočili na ty vlastenecké strany, protože jsou zřejmě vzniknuvší proto a zaplacené, aby těm vlasteneckým stranám, které kamkoliv kandidují, ať se jedná od komunálu až po evropské volby, stížili co nejvíce úspěch a život, protože oni je nepotřebují, oni se jich bojí. A tady to jasně vidíme, tu manipulaci. Protože vy máte v programu přímou demokracii taky. Už ji tam máte od roku 2009, jestli se nemýlím. 2003 dokonce, já jsem to četl. Takže 2003. A co vy si řekl člověku, který manipuluje veřejným míněním, když říká, že milion chvilek na náměstí, na Václaváku, je typický příklad přímé demokracie. No tak řekl bych, že ten člověk je naprostý blázen, protože jestli narážíš na to, co se děje dnes na těch náměstích, ano, narážím. Jak já říkám, milion úchylek, tak prostě to je přesně, že tady je snaha vlastně pošlapat volby. Mně se volby mohou líbit, nemusí líbit. Ty výsledky. Ty výsledky, ano. Myslím. Určitě jsem nebyl ten, kdo by jásal nad vítězstvím Babiše, kdo by ho podporoval, to určitě ne. Ale respektuji, že vyhrál volby s obrovským náskokem a získal 30% hlasů. Takže to respektuji, jako demokrat. Ano, ano, přesně tak. Ať se mi to líbí nebo ne. Ale nemůže si někdo přece myslet, že svolá placenou demonstraci na náměstí, kde najednou tedy bude vyprávět o tom, že záminkou pro to bylo vlastně odvolání původního ministra spravedlnosti a jmenování Marie Benešové. Marie Benešová ještě nestihla nic připravit ve své funkci, byla několik dnů a už se proti ní demonstrovali na náměstích v tom smyslu, že by mohla něco pokazit. No tak přece demonstruji nebo upozorní na chyby, pokud ten člověk skutečně něco udělá. A ne, že by mohla něco udělat. A skutečně je to taková záminka i proti Babišovi. A já skutečně v tom vidím snahu pošlapat výsledky za prvé parlamentních voleb a pak také prezidentských voleb. Protože ta opozice je pořád stejná. Opozice, myšleno kavárna, sluníčka, havloidi, prostě taková ta podporovaná tou uměleckou klikou, která tam je pořád ta stejná jména, Geislerová, Trojan, Klus a další, prostě Hrušínský, tam, přesně tak. Jan Hrušínský. Ano, Jan Hrušínský, bohužel, jeho otec by se asi obracel v hrobě, ale já tam vidím přesně tu nespokojenost tím, že jim se nepodařilo prosadit na funkci hlavy státu tolik preferovaného Drahoše. S tím se oni nesmířili, protože oni si mysleli, že to mají už jisté, když se Drahoš dostal do finále, že tedy Praha to nakonec zmákne a že on bude tedy vítězem. To se jim nepovedlo. A dneska vlastně se takovýmto způsobem snaží znehodnotit výsledky parlamentních voleb. A skutečně máme otázku, kdo tedy demokrat? Já jako extremista, označovaný médií za extremistu, neonacistu, já nevím čeho všeho, který uznává výsledky voleb a respektuje je, anebo ta rádoby lepší skupina lidí, intelektuálů, kteří mají demokracie plnou hubu, to je dnes a denně, jeden demokrat větší vedle druhého, ale současně nerespektují výsledky voleb. Tak co to je? To je snaha jednoznačně prosadit, jak já říkám, tu totalitní liberální doktrínu, tu liberální demokracii, protože liberální demokracie není demokracie ve smyslu slova, jak ho známe demokraciemi, ale je to totalitní doktrína, která pošlapává ty jiné názory, ty, takové ty správné názory jsou dneska in, jsou podporovány médii, mají obrovskou podporu, to vidíte všude dnes a denně, nějaký neznámý minář s měkkým i tedy nemyslím kancléře, tak vyzývá premiéra na televizní diskuzi, no, proč by on s ním premiér měl jednat, z jakého důvodu, kdo to je, získal mandát ve volbách, nějaký minář, má za sebou výsledky.
prostě skutečně nepochopím a přesně se ukazuje ta hysterie, to vyvolávání hysterie. Všimněte si, jak média účelově nadsazovala počet účastníků, přičemž někteří odborníci, kteří to mají v malíčku, i policie přiznala, že tam prostě nemohlo být na Václavské náměstí 120 tisíc lidí, maximálně 70 tisíc, takže tady se nám 10 tisíce demonstrantů někam ztratilo, vypařilo. Dokonce policie, já jsem četl tu její zprávu, tak že se to tam pohybovalo, přicházeli, odcházeli mezi 50 až maximálně 70 tisíci. Přesně. Ale pan Minář prohlásil 120 tisíc. Ano, tak všichni média. Ano, bylo tam 120 tisíc, Česká televize má z toho úplně orgie, ano. Že jo, úplně nesmyslné, takže teď na Letné budou asi miliony lidí, no. Že jo, a já říkám, ať je tam třeba 2 miliony, ale prostě beru výsledky parlamentních voleb. Ať se nám to líbí nebo ne. Prostě říkám, já nejsem podporovatel premiéra Babiše. Nelíbí se mi některé jeho kroky, které dělá. S některými věcmi mohu souhlasit, s některými ne, ale rozhodně nejsem ten, který by ho podporoval. Varoval jsem před ním už několikrát před lety, před jeho volbou, když už vznikalo hnutí ANO v roce 2011, ale respektuji, že vyhrál parlamentní volby s velkým náskokem. To je prostě fakt. Ano, je to tak. Navíc oni tyhle lidi, kteří tam jsou zmanipulovaní, tak ještě k té přímé demokracii se vrátím. Ona ta přímá demokracie není o to, že tam je, já nevím, nějakých 50-70 tisíc lidí, kteří zvou demisi, to není přímá demokracie. Přímá demokracie má přeci, a ty to víš dobře, jasně stanovená, dopředu daná pravidla, a je to, jinak referendum se řekne taky plebiscit, to znamená veřejnost. Ano. Celostátní, a pak by to mělo smysl. A správně to řekl Babiš, co říkáš na ten, já se zase taky nejsem příznivcem Babiše, já jsem psal, dělal články, pořady, jak Babiš k milionům přišel. Přesně, a všechno. Ano. Ale vyhrál volby a on řekl, nechť si založí politickou stranu, nechť vyhrají ve volbách, pak si můžou dosadit, koho chtějí. Ano. A mě jenom, já se musím jenom smát, když slyším ty požadavky na předčasné volby, protože kdyby třeba Babiš na to přistoupil, na ty předčasné volby, no tak by se některé ty rádoby opoziční politické strany asi divily. Divily by se možná Lidovci, divila by se asi třeba Topka, divily by se STAN, protože to nelze porovnávat. Ale divily by se sociální demokrati. Přesně tak. Protože a klepali by se komunisti. Ano, ano. Určitě zcela si myslím, že by to takto dopadlo, že by některé ty strany určitě neobhájily ty mandáty, které měly, a klepali by se, jak říkáš, o ten post vůbec v poslanecké sněmovně, protože ono něco jiného jsou výsledky v evropských volbách a něco jiného je v parlamentních volbách, protože samozřejmě v eurovolbách víme, jak to je, a my jsme se s tím sami setkávali v té předvolební kampani, kdy prostě někteří lidé říkali, jo, my jsme naštvaní na Brusel, my ho nemáme rádi a právě proto, že s ním nesouhlasíme, tak volbám nepůjdeme. A my jim dáme. A to je přesně ono, protože pak ti, kteří podporují Brusel, tu takzvanou evropskou integraci a všechny ty takové ty humanitní evropské hodnoty, jak je to dneska vznešeně nazýváno. Takže tak, musíme přivývat. Tak ti tam samozřejmě šli k volbám a tím pomohli zase k mandátu panu Pospíšilovi, STAN, TOP 09. Takže já si myslím, že pokud by byly předčasné parlamentní volby, což si nemyslím, tak určitě by některé politické strany zaplakaly nad výsledkem. Jenom když si vzpomněl teďka pana Pospíšila, to je TOP 09. Ano. Kdyby bývalo, nevzniklo to hnutí paní Samkové a pana Haniga, tak každý z nich, kdyby bývalo, bylo vlastenecké a nekandidovalo, tak jejich hlasy, kdyby přišli SPD, tak SPD má třetího europoslance a TOP 09 by neměla žádného. Takže tyto strany, tyto takzvaně vlastenecké strany, pana Haniga, paní Samkové, dopomohly do Evropského parlamentu TOP 09. Víš, jako když zmiňuješ paní Samkovou, já
Já už jsem to tady říkal v našem pořadu několikrát a bavili jsme se o tom i před volbami. Já skutečně nepochopím, kdo může tuto osobu volit jako vlastenku. No, já taky. To prostě mě to hlava nebere, ale jak říkám, no, je to účelovka, je to samozřejmě cíl a vypovídalo to i o tom špinění prostě před těmi volbami z těch takzvaně, jak jsme se bavili, národně orientovaných stran, kdy útočili třeba na SPD. Já to nechápu a skutečně, jak jsme si říkali, já budu spolupracovat opravdu jenom s těmi, kteří se chovají čestně. Slušně, přesně tak, nedá se nic dělat. Prostě oni ale útočili i sami na sebe, některé z těch stran, a já si myslím, že a ptám se Tomáši, není to v poslední době trend nakydat na soupeře namísto brilantních politických názorů, programů, řešení problémů a situací, tak nakydat na soupeře co nejvíc špíny? To je politický boj v současnosti, ale je to tak správně? Ale problém je v tom, že pak vlastně to škodí celé té národně orientované scéně, protože jednoznačně potom vítězem je ten současný režim, ten establishment a ty proevropské politické strany, jako jsou Piráti, TOP 09, STAN, Lidovci, ti z toho samozřejmě logicky profitují, ano. Protože tady dochází zcela nepochopitelným hádkám, špíněně, jak říkáš, kydání špíny jeden na druhého. Místo toho, abychom se soustředili sami na sebe, my jsme se soustředili jako dělnická strana sami na sebe, dělali jsme svoji kampaň, snažili jsme se oslovit co největší počet voličů, někteří nám dali hlas, někteří ne. Já to prostě respektuji jako normální volbu, ale určitě nebude mojí politickou činností, že bych měl někoho špinit a urážet jenom proto, že je třeba úspěšnější než jsem já. Ale to nedělá jenom ta alternativa. Samozřejmě. To třeba vem si pana Kalouska. Pan Kalousek v posledních několika letech, moc letech, nedělá nic jiného, než že zvrací, abych byl slušnej, na každého, kdo si dovolí mít jiný názor, a milion úchylek, krásně řečeno, tak to by si představovalo, že padne vláda a že oni by zase vydemonstrovali, že by se jmenoval do vůdce premiéra pan Kalousek, když by byly předčasné volby, dopadlo by to, jak jsi správně řekl, že by nad tím zaplakali. Víš, já si myslím, že Babiš při tom všem má obrovskou výhodu. Obrovskou výhodu, že proti němu stojí právě takový skorumpovaní a zdiskreditovaní politici, jako je Kalousek, Pospíšil a další. Bělobrádek. Přesně tak. Takže to si mnozí řeknou z lidí, no Ježíš Mariano, než tohle tady zase znova, tak to radši toho Babiše. A takhle ti lidé uvažují, takže ten Babiš má opravdu jedinečnou výhodu právě vůči těmto, tak já říkám tomu demobloku, nebo jak se to nazývá. A vždyť přece Babiš, ale sám o sobě je jejich dítětem. Ano. Oni ho zrodili. Ano, oni svojí korupční politikou, svým rozkrádáním nenažraností, oni stvořili takového člověka, který dokázal oslovit ty naštvané lidi a dokázal je přitáhnout na svoji stranu, že tedy vysává vlastně všechny ty nespokojené voliče těch stran, jako byli socani, komunisté. No ti lidé dneska volí Babiše. Ano, ano. To tak prostě je. Ano, politologové počítají naprosto zřejmě, že hlasy pro ANO jsou protestními ano, hlasy. Ano, jo. Ale on nemá, viděl si program, viděl si vizi, oni nemají program, oni nemají vizi, ale oni řeší, já myslím, ano, oni řeší problém, objeví se tady problém s důchody, nemáme peníze, taky vememe tajve, oni nemají žádný systém. Kdyby to byla jakákoliv jiná politická strana, tak už by musela skončit. Takovým chaotickým vedením, ano. Kdy různě přelévají peníze, dohadují se to či ono, uděláme takhle, tohle, ale tím, že prostě skutečně hnutí ANO je protestním hnutím, ano, je. A že Babiš má velmi dobře zmáknutý marketing
a PR-ko, protože vem si jednu důležitou, jak uvažuje takový důchodce, nebo drtivá většina důchodců, abych všechny neházel do jednoho pytle. Takový důchodce si řekne, já jsem za Kalouska dostal 40 korun. Babiš mi přidává každý rok 900 korun, to znamená, že on má během dvou let, teď poslední dva roky 1800, a starodůchodci nad 85 další tisícovku. Takže lidé nad 85 dostanou během dvou let vlastně 2800 korun a to je prostě to, že pak zaplatí úplně jiné náklady, zase služby, jídlo, že se všechno zdražuje, to ten člověk samozřejmě logicky nevidí. Ale on vidí to, že Babiš mu dá tady do ruky prostě 1800 za dva roky. A to je přesně ono, proč ten Babiš to takhle dělá. Ale on je největší paradox, Tomáši, že on ten Babiš to nedělá. Babiš jim přidal 200. Jasně. Protože ze zákona inflace, nárůst a ze zákona bylo přidáno 700 korun a Babiš k tomu přihodil 200, ale okamžitě, jak je jeho zvykem, hned vyběhne a řekne, přidal jsem 900. Já jsem vám přidal, já nestrpím, aby chudáci důchodci žili takto pod hranicí bídy a já to musím prostě okamžitě zvednout. A ale musím dal jim pomoct. 200. Ano, ale jak říkáš, ti lidé si to neuvědomují. Neuvědomují. Ti si to neuvědomí. A já skutečně mě to zaráží, že prostě je to tak, že on je opravdu dítětem těchto skorumpovaných politiků. Ano, oni ho stvořili, on jim to také několikrát řekl v poslanecké sněmovně při některých projevech, vy jste mě stvořili, tak mě tady máte a to je prostě pravda. Ano, je to produkt posledních 30 let. Přesně tak. Navíc, že bavil jsi se s někým z těch protestujících? Přiznám se, že ne, jenom pouze takhle si dopisujeme třeba, já tam nebyl, já bych tam nešel, protože jako ti lidé samozřejmě jsou svým způsobem fanatici. Oni něčemu věří, teď jim tam do toho zpívá Klus, do toho jim tam ohnivým hlasem vypráví něco Geislerová, že se postaví do čela toho protestu vůči Babišovi a další umělecká fronta si tam drží za ruce a že to nevzdají a podobně. No to jsou prostě fanatici, kteří mají opravdu klapky na oči a jdou tím jim směrem, který oni určí. Že? Já jsem taky tam nebyl, samozřejmě ani bych tam nešel, ale psali mi někteří z těch fanatiků, mi psali maily anebo na Facebook. A oni opravdu věří tomu, že kdyby donutili, až nás budou 2 miliony, tak ten Babiš musí padnout. A já jsem jim tam vždycky odepisuju, a co potom? Co potom, ano. Co bude následovat? Co bude následovat? No tak bude jaký následovat. Jaký je plán B tedy? No to nemají. No samozřejmě, že... Protože neznají legislativu. Přesně. A ten toho využívá, ten Kalousek toho využívají tyhle ty Bělobrátkové, Hermanové a všichni ostatní, a kteří potřebují sem udělat chaos. Ale přitom si ti lidé neuvědomují jednu věc. Babiš zaměstnává nějakých 30-40 tisíc lidí. Kdyby oni chtěli zničit Babiše, aby musel prodat, nebo já nevím, ty firmy, nebo vojít z politiky, kdyby oni ho zničili, opravdu, tak tady budeme mít to 30-40 tisíc nezaměstnaných víc, kteří mají teďka docela slušný život. To znamená, že tito lidé chtějí, abychom se tady měli hůř? Víš, já si myslím, že a nechci házet všechny demonstrující do jednoho pytle, protože určitě jsou tam třeba myslí dobře, nebo kteří mají třeba odlišný úplně názor, než se tam někde prezentuje. A samozřejmě, že pokud někdo takovýmto způsobem si myslí, že zničí nějaké impérium, prostě tak se to logicky musí promítnout i do té otázky zaměstnanosti a do té sociální situace. A když se tady bavíme třeba o těch zaměstnancích, teď například jsem byl úplně rozčílen a znechucen, když vláda premiéra Babiše, a zase jsme u toho, že ho nikdo z nás nepodporuje, tady schválila, že bychom každý rok měli přijímat 40 tisíc Ukrajinců, kteří by měli mít ještě zaručeno, aby pobírali vyšší platy než Češi. 1,2násobek, ano. No tak to je přece úplně neskutečná... Svinstvo. To je neskutečná úplně, když to řeknu, promiňte ten výraz, prasárna. No.
Tohle je vůči českým občanům a zaměstnancům úplně něco neskutečného. A to je prostě něco, s čím já vůbec nemohu souhlasit a myslím si, že každý normální člověk. Protože pak se nabízí otázka, až přijde, teď dejme tomu, ano, je poptávka po nových zaměstnancích, firmy schání lidi, nemají, nezaměstnanost je na nejnižší úrovni za posledních 22 let. Ne, nebo, za posledních 17 let, nebo, no, tak nějak jsem to čet. Dobře, ale co bude, až přijde ekonomická krize? A ta přijde. Která logicky přijde, protože ty ekonomické cykly jsou naprosto jasné, nevyhnutelné. Co bude s těmi zaměstnanci, co bude s těmi 10 000 Ukrajinci? No budeme jim platit. Přesně, sociální dávky budeme platit, ano. Protože jakmile už jednou budou tady, tak už je pryč nedostaneme. Nedostaneme, přesně tak. To je ten problém. Protože na Ukrajině je šílená bída a hlad. Takže to je obrovské nebezpečí, to je taková ta řízená migrace, která je vlastně úplně pod záštitou vlády a která ohrožuje v budoucnu české zaměstnance. A to je něco, proti čemu bychom měli protestovat. Ano. Proti tomu by se měli zvednout odbory, proti tomu by měli hnát lidi na náměstí a proti tomu by měly být protesty. Milion chvílek. Ano. Proti ČSSD, protože tohle to je sdílný ČSSD pana Petříčka. Ano. A my bychom, a tam bych byl, kdyby se protestovalo proti účasti ČSSD na vládě. Ano. A zároveň bych protestoval i proti vládě řízené Babišem, protože to ta vláda schválila. Přesně. To je důvod k protestu. Ano, ale stejně tak je důvod k protestu, co mě zvedlo včera ze židle, když jsem se dozvěděl, že budeme zase posílat do Sýrie dalších 100 milionů korun. Proč? Máme jistotu, kde ty peníze skončí? Kdo z toho nemáme. Bude profitovat? Ať tam posílají peníze bohaté státy. Já pořád říkám, že prioritou musí mít český občan, český člověk. Podívejme se na některé nemocné děti, když máme sbírky víček od petek, ano. Protože ti lidé nemohou si koupit invalidní vozík, zdravotní pomůcky a další důležité věci, aby tomu dítěti třeba usnadnili život. A my pošleme jen tak mírnix 100 milionů korun. Po několikáté, ano, prostě do ciziny. Mm-hmm. To já nevím, ale tohle, pokud ti politici, vládní politici chtějí to posílat do ciziny, ať to platí ze svého, ať svůj plat prostě pravidelně odevzdává ve prospěch Sýrie, ať tam posílá peníze, ale ne ze státní kasy. Ale oni to tvrdí, že si tam za ty peníze by se měla udělat infrastruktura, aby oni odtamtud neutíkali. Ale na druhé straně Bašar Asad prohlásil, že všichni emigranti ze Sýrie jsou vlastizráci, kteří místo toho, aby buď jsou teda džihadisti z Islámského státu, a my je tady ještě jako idioti platíme, jako myslím Evropa, a nebo jsou to vlastizráci, kteří utekli před obranou své vlasti, abyste tady měli dobře. Ale poslední téma před přestávkou a velice nevím, jestli ho doděláme. Ano. Co říkáš, Tomáši, tomu, že byl zase pan Bělobrádek, pan Herman, paní Marksová ze sociální demokracie na schůzi nebo na sjezdu sudeckého Landsmannschaftu a byl tam i oficiální velvyslanec v Německu, ano, pan se, Podivenský. Ano, ano. Co tomu říkáš? A hlavně tam ministr vnitra Horst Seehofer jako vynikající velkou myšlenku ohodnotil pana Bernda Posselta, který říkal, že by se mu líbilo, kdyby jeden z příštích sjezdů mohl proběhnout v České republice. Mně se otevírala kudla v kapse. No, já v první chvíli musím říct, že u těch zmiňovaných lidí, jak si jej jmenoval, mě to nepřekvapuje, protože ti se takto projevují dlouhodobě, to je jedna věc. To, že tam byl velvyslanec České republiky, je obrovská ostuda. Ano. A za další to, že pan Seehofer řekl, že by ten další sjezd mohl být někdy v budoucnu i u nás v České republice, tak to já považuji za naprostý výsměch obětem vlastně protektorátu a druhé světové války. Celé druhé světové války. To si myslím, že je naprosto zcela jednoznačné. To bychom, jak by se dívali na tom, kdybychom my přišli s požadavkem, aby lidé, kteří byli vyhnáni z pohraničí, měli svůj sjezd v Německu. No, jak by se na to dívali? Mnichově. Přesně tak. Takže to si myslím, že je nechutná provokace a zase v
Všimni si, jak to všechno souvisí a v kontextu s tím, jak probíhaly třeba dnes nebo v minulých dnech oslavy toho vylodění spojeneckých vojsk v Normandii. Tak vítězné mocnosti, které se tam tedy sešly, tak byly za účasti Angely Merkelové a ten hlavní zástupce vítězné mocnosti tehdy Sovětského svazu, dnes tedy Ruské federace, prezident Putin tam nebyl. Nebyl pozván. Ano. No tak, tak to přesně odpovídá snaze zkreslovat výsledky druhé světové války, zkreslovat výsledky těch dohod, které byly dosaženy v těch poválečných dohodách na Jaltě, v podstupy a podobně. A zcela určitě dochází i k zaměňování a zmenšování utrpení třeba těch našich obětí za druhé světové války, protože to čteme dnes a denně. A já se obávám, čeho se ještě v tomto trendu dočkáme v těch následujících letech, protože za chvíli pomalu se budeme dočítat snad to, že Češi vyprovokovali druhou světovou válku a že neseme za tu spoludíl vinu, odpovědnost a že bychom se měli omlouvat a ještě platit vlastně Německu třeba válečné reparace. To snad ještě může přijít, protože opravdu zní to možná absurdně šíleně, ale vzpomeňme si, kolik šílených absurdních věcí v minulosti se dneska stává realitou. Ano. Takže já to skutečně považuji za nechutnost a myslím si, že je to něco, co by určitě nemělo být u nás, myšleno ten sjezd, a určitě by se od toho vláda měla distancovat, ale říkám, zase je to o tom, že to jsou ti samí politici, kteří se takto projevovali už v minulých letech a kteří vlastně se chovali kolaborantsky, vlastizrádsky, a je to něco, s čím já nemohu souhlasit. Ten sjezd se konal v podstatě pár dní toho víkendu, byly to 3 dny, pátek, sobota, neděle, tak se konal v předvečer výročí lidické tragédie. Ano, ano. Lidická tragédie začala 10. května, skončilo to v noci a začátkem teda dne 11. května. Sudetský Němec, který byl z Liberce, Karl Hermann Frank, součástí sudetoněmeckého Landsmannschaftu, na něj vzpomínají jako na velkou osobnost, byl osobně odpovědný a přítomný tomu vraždění těch mužů a dětí, těch chlapců do 15 let nebo nad 15 let u toho Horákova statku. Tomáši, ve světle těchto a zakládající listinu podepisovali SS důstojníci, vysoký činitelé NSDAP, včera to tady měl, Tomio Okamura to tady měl materiálu rozepsané. A zeptám se tě, není naplněná skutková podstata trestného činu vlastizrady, když naši vrcholní politici adorují nebo zúčastňují se sjezdu těch, kteří adorují vraždění v Lidicích v osobě třeba Karla Hermana Franka nebo dalšího protektora Delagu? Podle mě zcela určitě ano, ale problém je v tom, že to odpovídá přesně té situaci ve společnosti, která dnes panuje, protože my, když to řeknu normálně, uvažující, myslící, dávající do souvislosti všechny události lidé, to hodnotíme takovýmto způsobem, ale bohužel ta situace je taková, že nám vládnou ti, kteří právě to považují za zcela normální, myšleno kolaborovat, chovat se takovýmto způsobem, a ty orgány činné v trestním řízení jsou zcela jistě pod politickým vlivem takovým způsobem, že byť by bylo podáno trestní oznámení, tak zcela určitě bychom dostali, jako už několikrát, protože my jako dělnická strana jsme v minulosti podávali tímto způsobem několik trestních oznámení. I tam byla, tuším, vlastizrada a různé další trestné činy na vrcholné politiky. Vždycky nám bylo odpovězeno stejným způsobem. Po šetření se nezjistila žádná událost nebo důkazy směřující k naplnění skutkové podstaty trestného činu. Tečka. Takže obávám odloženo. Se...
Přesně tak. Takže obávám se, že v tomto směru je jakákoliv iniciativa tohoto druhu v dnešní době, pokud nedojde k politické změně a nebudou skutečně takovýmto způsobem trestány činy, které směřují vůbec vůči České republice, činy, které vlastně mají za cíl oslabit Českou republiku a jednání, které může naplňovat skutkovou podstatu trestného činu vlasti zrady, tak se obávám, že opravdu se nepohneme z místa. To souvisí všechno se vším. Teď jsem si vzpomněl, bavili jsme se tedy, Tomáši, o krajských volbách, ano, příští rok. V Ústeckém kraji budeš kandidovat. V Ústeckém kraji je téma odsunu českých obyvatel ze Sudet, je to živé téma. Kousek od Ústí nad Labem je zámek Krásné Březno. Já jsem tam před lety, ještě když jsem byl v novinách, tak jsem tam byl a dělal jsem tam právě článek o tom, že tam jsou dvě patra toho zámku, obyčejné exponáty, ale třetí patro nahoře je muzeum odsunu českých obyvatel Sudet. Včetně fotografií, včetně úředních dokumentů. A je to něco otřesného. Nestálo by za to na toto téma v Ústeckém kraji, který trpí nájezdem těch migrantů z Německa. Ano. A tam jsou hákliví na ty Benešové dekrety a na to. Nestálo by za to tam udělat exkurzi nebo něco takového, protože to je opravdu, lidé to nevědí. Já jsem tam byl, to asi 10-12 let, možná víc, já jsem byl otřesený, když jsem tam viděl fotku, kterou udělali ty studeťáci, jak stojí máma, dvě malé děti s taškama v ruce, to jsou děti z 8-7 let, 6, tak nějak, a ten otec, tam bylo psáno pod tou fotkou, že vběhnul pro do toho domu, když už tam nesměl minutu být, protože tam zapomněl peněžen, byl zastřelen. Já ti děkuji za tip. Já se přiznám, že tam jsem nebyl. Že jsem je to něco úžasného a určitě, moc to vypovídá určitě, o tom. Určitě se na to podívám, protože já se o tu historii samozřejmě zajímám a já myslím si, že každý by se měl zajímat o tu naši historii, kterou jsme měli a kterou máme. Takže určitě se podívám a až to shlédnu, tak určitě i tady budu referovat třeba v příštím roce, protože si myslím, že to skutečně stojí za zhlédnutí, jak říkáš. Říkám, já tam je to asi 15 let a věřím, že tam to muzeum vyhnání českých občanů ze Sudet ještě je. Podívám se na to určitě, schválně si to na internetu by se to mělo najít, je to Krásné Březno. Takže tady toto bychom měli říkat těm lidem, kteří se budou rozhodovat, zdali vlasteneckou stranu, anebo zdali strany, které podporují ty, kteří tato zvěrstva dělali. Samozřejmě zcela určitě a to je přesně to, na co my upozorňujeme už celá dlouhá léta. Celá dlouhá léta říkáme, že nejsme žádní extremisté, neonacisté, že jsme strana naopak národní, které jde o naši budoucnost, o naši zemi, o naše občany. Protože my skutečně klademe na první místo naše občany, naši lidé, naše děti, naši seniori, ty mají pro nás naprostou prioritu. A proto třeba může vyznít to, že jsem cynik, když říkám, že žádnou charitu, cizina, žádné peníze, nic neposílat, protože já si skutečně myslím, že dokud nemáme peníze pro vlastní lidi, nemůžeme dotovat cizí. To je můj názor. Je to tak. Vážení přátelé, máme 20. hodinu, takže my si dáme teď s Tomášem dělnické strany sociální spravedlnosti, který ho vždycky rád vidím. Děkuji. A rád si s ním povídám. Tak ostatně jako s většinou našich hostů, protože jsou skvělí. Tak my si budeme teď něco napít. Občerstvit se a vy potom můžete, už píšete SMSky s dotazy, tak pokračujte. Tomáš je odpoví velice rychle, to je úplně jiná úroveň, ten tak dlouho nepovídá jako Tomio. A vy ostatní můžete i volat. Já vím, že nám to tady zlobí, budeme s tím něco dělat, teďka jsme zjistili nějakou lepší firmu.
ale můžete i volat na 731 720 756, protože i ty telefony, které vy špatně slyšíte, ve vysílání jsou slyšet naprosto zřetelně a jasně, což určitě, když si to pustíte z archivu, vidíte. Takže jsme tady zpátky po přestávce. Ještě jednou vítám předsedu Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tome, vítej. Ještě jednou hezký večer všem. Tak, ale než dáme, vážení přátelé, prostor vám, znova opakuji, telefonní číslo, můžete poslat SMSky a dotazy na telefon 731 720 756. Ale mě by zajímal ještě názor předsedy Dělnické strany, co říká na to, v Německu se to profláklo i v mainstreamu, u nás je to také už známé, že se přivážejí migranti letadly na Ruzyň v noci, ale ty letadla nepřijíždějí do terminálu, ale zajíždějí dozadu, kde jsou připraveny autobusy a rozvážejí je ven. Protože nebyl přijatý Dublin 4, platí Dublin 3 a tam se uvádí, že první bezpečná země, kde ty migranti se jakoby ocitnou, je povinna jim dát azyl. A nebo aspoň to řízení azylové. A pokud by šli po moři a pěšky, no tak by se k nám nedostali, ani do toho Německa. A proto se to naloží do letadla a první země je ta cílová země. Tak co říkáš na tohle svinstvo? A další věc, existují zelené autobusy Flixbus, které už 2 roky to sem dovážejí. A to se furt říká, že tady žádný nejsou. No mě to ani nepřekvapuje, protože samozřejmě já jsem to zaregistroval také, takže myslím si, že to je přesně cílené a je to snaha prostě utajeně neříkat to lidem zcela logicky, protože by to vyvolalo nespokojené reakce, takže je to další kolaborantská snaha sem na černo dostat migranty, aniž by s tím lidé souhlasili. Ano. Naprosto jednoznačně, kdo toto odsouhlasil a musí to vědět odpovědní politici, to nejde bez jejich vědomí, tak jednoznačně by za to měli být odpovědní trestně. Tomio Okamura bude interpelovat ministra Hamáčka. Určitě. Tak máme tady telefonát první. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Robert Bajer, jsem ve vysílání, nebo mimo? Jste ve vysílání, my to máme všechno přímo, pane. Dobrý večer. Aha, já vám moc rád děkuju a já bych se chtěl akorát zeptat na jednu věc, protože jak poslední dobou sleduju politickou situaci nejen v této republice, ale na tomto světě, tak mně to vlastně připadá, že všechno je úplně postavené na hlavu. Mohl byste mi prosím vás říct, co máte za program, aby se to změnilo k lepšímu a nejenom nadávat na ostatní? Protože mně to přijde, že poslední dobou všichni nadávají na ostatní, ale nikdo nepřijde s tím, jak to vyřešit. A mě by zajímalo, jak to vyřešit. Děkuju moc. Dobře, poslouchejte v rádiu odpověď, ano? Já děkuji za tu otázku. Tak předně jenom, já bych řekl, že určitě nenadáváme jenom na ostatní, ale konstatujeme ten stav, který je, a je to prostě hodnocení toho stavu, ve kterém se nachází naše společnost. A náš program najdete na www.dss.cz. Tam najdete několik programových dokumentů, které se věnují jak celostátní oblasti, tak jednotlivým třeba rezortům, problémům. A myslím si, že ten náš program je určitě dobrý, konec konců. Jenom dám takový příklad. Byli jsme to my, kteří třeba v roce 2003 jako první začali prosazovat přímou volbu prezidenta, ještě když to neměl vůbec nikdo v programu. Takže jsme rádi, že třeba došlo k naplnění tohoto našeho programového bodu. Máme určitě dobrá řešení a jak říkám, podívejte se na ty webové stránky, když si přečtete ty naše programové dokumenty, tak zjistíte, že to není o nadávání, není to ani o žádném extremismu, populismu, ale prostě je to určitý lék podle mě na naši bolavou společnost. Tak jestli můžu, tak já bych tam řekl ty zásadní body na zlepšení situace. Co se týče zlepšení situace České republiky, tak my všichni víme, že strany, které jsou vlastenecké, mají ve svém programu prosazení referenda. A to ano. Referenda bez jakéhokoliv omezení,
tedy i o otázkách vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO, což ostatně má dělnická strana ve svém programu. Protože v současné době není možné podle stávající legislativy a rozložení politických sil toto prosadit, tak jediná možnost byla a je dostat co nejvíc národoveckých vlasteneckých europoslanců do Evropského parlamentu a tam jim do toho jejich soukolí sypat písek, aby se jim nedařilo ty zákony, které chtějí zrušit totálně národní státy a udělat z toho superstát, aby se jim to trošku nepodařilo. Potom další věc, a je to všechno na nás, na voličích, aby ty národovecké strany uspěly ve volbách do parlamentu a do senátu, což je velice důležité, a tam, aby prosazovali zákony, které by tohleto umožňovaly. Takže to je z tomu světovému. Další věc, která tady je, to je vystoupení z NATO, protože víme, že Spojené státy, ty jestřáby v Pentagonu a vedení NATO, včetně sekretáře Stoltenberga, se snaží rozpoutat konflikt s Ruskou federací, což dělnická strana SPD zásadně odmítají. Tak. A třetí taková věc je snaže, a zase je to odvislé od výsledku voleb. A to je volný obchod přímo bez zprostředkovatelství německých firem a do celého světa. To znamená, řeknu příklad. Před 5 lety nebo 6 lety požádala čínská strana Tatru Kopřivnice o kontrakt asi na 300 nákladních aut. Možná, že těch tam bylo víc. A Evropská unie nám ten kontrakt zakázala, protože musíme poslouchat Evropskou unii. A ten kontrakt dostala německá firma MAN. Jo, druhý takový případ je, že tady se něco vyrobí a to nám potvrzují naši posluchači řidiči kamionů, kteří za pakatel naše výrobky se musí podat do Německa německé firmě. Ta přelepí jenom značky Made in ČR z Made in Germany a prodá to i s 200% navýšením ceny dále do světa. Takže jak dělnická strana, tak SPD mají v programu oproštění se od tohoto ekonomického diktátu Evropské unie a v podstatě stejně tak má, a to řekni ty sám, co se týče těch přejezdů těch amerických vojsk tady u nás. Zcela jednoznačně jsme proti a já bych ještě k tomu dodal, k tomu, co jsi tady říkal, že my chceme, aby jsme byli zase suverénním státem, abychom si rozhodovali o těch důležitých věcech sami, abychom nebyli pod diktátem Bruselu a byli prostě svými pány. A to si myslím, že je to zásadní, o co by nám mělo jít. Takže to jsou asi takové programové body dělnické strany. A jinak říkám, všechno máme rozepsáno na těch webových stránkách, takže určitě můžete se podívat a přečíst si. Tak SMS-ku. Ano. Zdravím a velesklon. Mám svůj sen. Za prvé, odchod z EU. Za druhé, odchod z NATO. Za třetí, okamžité ukončení a zrušení politických neziskovek. Za čtvrté, odsouzení a potrestání všech kolaborantů. Domníváte se, že je to jen sen? Díky, krvopřísedník Honza z Kralu. Tak to máš. Tak zatím to může připadat jako sen a já bych si velice přál, stejně jako vy, aby se to stalo skutečností, protože to je něco, s čím musí každý normální člověk souhlasit a je to jenom na nás, na občanech, zdali se takový sen stane skutečností anebo zůstane pouze snem. A je to vždycky o tom, jak se rozhodneme ve volbách, proto já vždycky apeluji, aby lidé využili té možnosti a šli volit, aby rozhodli o naší budoucnosti. Takže bylo by to krásné, kdyby se toto stalo skutečností a realitou a já chci věřit, že se to povede. Třeba ne všechno najednou, ale postupnými kroky určitě bychom byli rádi, kdyby se takovéto sny realizovaly. Já bych teda řekl odchod z EU a odchod z NATO v současné politické situaci v České republice je nemožné. Ne, samozřejmě, říkám, to je, ono to nemůže být také hned, ono, nepočítejme s tím, ono třeba se budeme divit, za pár let se samo EU rozpadne pod vlivem dalších a dalších okolností, takže
Ono, víte co, také se před 30 lety zdálo, že komunismus je neporazitelný a že tady bude na věky a hle, stačilo pár okamžiků, i když víme, jak to probíhalo zcela jistě, ale nebylo to také tak spontánní, to všichni asi vědí a na tom se shodneme, ale také, co se kdysi zdálo neporazitelné na věky, tak tady během několika měsíců nebylo. Takže uvidíme. Já si myslím, že ta Evropa má budoucnost, ale Evropa suverénních států a Evropa suverénních národů, které budou hrdí, které budou spolupracovat mezi sebou a kteří nebudou pod vlivem určitých úředníků, kteří budou rozhodovat o naší budoucnosti, co smíme nebo nesmíme. Takže třeba budeme překvapeni sami tím vývojem, který bude v následujících letech a přejme si, abychom dělali vše pro to, aby se pomalu takovými krůčky takové sny realizovaly. Americký politolog Friedman, nedávno jsem četl jeho stať, přirovnal Evropskou unii k Sovětskému svazu roku 87. To znamená, když se začala dělat perestrojka. Ano. Během následujících 4 let se rozpadl. A to též předpovídá politolog Friedman i Evropské unii, protože podle všech ukazatelů politologických, psal, tam Evropa se zmítá v ohromných, řekl bych, nesrovnalostech, ano, krizích a je to tady držené násilím. Takže máte hezké sny a teď si přejme jenom, aby se naplňoval. A jinak, co se týče těch ukončení politických neziskovek, tak... No tak naprosto souhlasím to. Jak říkám, neziskový sektor podle mě má být sektor, který bude zaměřen na pomoc těm nejvíce ohroženým. Děti, seniori, sociálně slabé rodiny, zdravotně postižení, to je neziskový sektor. Ne, že tady budeme živit zadarmo různé parazity, kteří tady pobírají mnohamilionové peníze ze státní kasy a ještě vlastně působí protistátně, když to takto řeknu, protože to je něco, co nemůžeme tolerovat, asi by to netoleroval nikdo. A já si myslím, že dobrá vize a i dobrá cesta je například ta maďarská, kdy Viktor Orbán zcela jednoznačně a tvrdě a nekompromisně jde právě proti politickým neziskovkám a neziskovka pana Sereše, který se musel vlastně z Maďarska pakovat. Ano. Nehledě na to, že Spojené státy americké mají zákon FARA o neziskovkách placených ze zahraničních už od roku 1938. Mm-hmm. A v podstatě ty neziskovky se zrušily, protože oni všude museli uvádět, že jsou cizí agent. Ano. Rusko to má asi 4 roky, Izrael to má asi 10 Myslím, let. Myslím, že to je právě ta správná vize, kterou bychom se měli vydat. Tak a jinak ještě jednu věc. Na zrušení plateb neziskovkám politickým se snaží o to SPD ve sněmovně už dlouho, podali několik návrhů. A podivu to ostatní odmítají. Všetně komunistů. Ano, ano, to mě ani nepřekvapuje, ale... Tak. Takže další SMSka. Co říkáte, pane předsedo, na včerejší prohlášení ve Svobodném rádiu pana Okamury, že nás různorodnost posiluje? To jako Ferry, Vladimír Jirásek, Pardubice. Já se přiznám, že jsem neslyšel, takže nevím, jaká různorodost nás posiluje, to se přiznám, že nevím, ale víte, já beru každého člověka a vždycky jsem říkal, že nerozlišuji, jestli je černý, bílý, modrý nebo jakýkoliv jiný. Pokud je to slušný člověk, pokud se chová podle zákonů České republiky, pokud dodržuje veškeré svoje povinnosti, tak mně jedno, jestli ten člověk je opravdu jinaký, nebo já ho beru jako občana naší země. Vždycky jsem oceňoval, pokud tady někdo žije třeba 20 a 30 let a dokázal se skutečně přizpůsobit, dokázal se naučit jazyk, dokázal se naučit naši historii, přijmout naše zvyky a zákony. Zákony a tak by to mělo být. Ale určitě to není o tom, že bychom měli přijímat migranty, kteří si tady budou prosazovat svoje zvyky, svoje tradice, svoji kulturu na úkor nás, většinové společnosti. Takže pokud tady s námi chcete žít, tak po našem a prostě za našeho souhlasu, bude tady pouze ten, koho my odsouhlasíme,
komu dáme povolení k pobytu, nikdo jiný tady v této zemi nebude. Takže samozřejmě pokud je někdo různorodý, ve smyslu někdo je větší, někdo menší, někdo je tlustší, někdo hubenější, takový jsme všichni různorodí, takže to nás určitě navzájem posiluje, ale ne, skutečně chci říci, že mě opravdu nevadí, pokud ten člověk tady žije trvale třeba 20-30 let a původem je z jiné země. To mi nevadí vůbec. To mi mluvil o tom, my jsme hovořili o spojování různých stran a on říkal, že když ty strany jsou dobré a mají různé programy, i když mají hlavní směr stejný, ano, tak v podstatě ta myšlenka posiluje to národní uvědomění a není to nutné se spojovat. Každé spojování znamená u těch stran vzdání se svého části svého programu. Kdyby se spojili DSS s Okamurou, tak by se třeba musela dělnická strana zříci okamžitého programu vystoupení z NATO, protože tam to nemají. Naopak, nevím, jestli máte, Tomáši, v programu odvolatelnost politiků. Ne, to tam nemáme. Tak to by se zase museli, aby tam byl průsečík, znát oni. To je ta různorodost. Aha, tak to to je ta různorodost. Programová různorodost posiluje, protože různé strany prosazují různými způsoby dobrou věc. Takže teď tu různorodost vlastně vezmu k těm politickým stranám. Tak co se týká té různorodosti, samozřejmě, že ty strany nemůžou být úplně identické. Mohou být strany na národní straně spektra, politického spektra, které se opravdu odlišují v některých těch bodech. Ale hlavně je ta důležitá myšlenka, která by vždycky měla směřovat k tomu, aby jsme měli za cíl, společný cíl, to, že chceme suverénní Českou republiku, že chceme si rozhodovat na svém a po svém a určitě, že bychom neměli být vazali nějakých úředníků z Bruselu. Takže to se mi gro, na co bychom se měli zaměřit. A určitě, co se týká třeba ještě toho spojování, jak jsme o tom hovořili v první části pořadu, tak určitě já si nemyslím, že třeba když se spojí nebo sjednotí 5-6 politických stran, že automaticky budou mít všechny ty svoje voliče, které získali v těch volbách. To je nesmysl. Tak toto matematicky prostě nefunguje. Protože někdo vás volil právě, protože jste jenom dělnická strana. Jedineční. Pak už vás volit, pokud budete s někým jiným, třeba nebude. A zase to se může stát i na těch ostatních politických stranách. Takže nikdy to takto nejde dohromady, nikdy to takto nejde sčítat. Takže samozřejmě ta různorodost může posilovat to národní spektrum určitě, protože ve své podstatě nám jde o to hlavní, jak už jsem to tady vyjmenoval. Navíc, pokud by se ty různé strany se stejným programem podařilo jim dostat se do sněmovny a prosazovali stejné záměry, tak tam není vyloučená spolupráce. Určitě. Tam se jednalo o ty předvolební spojování se. A ta různorodost právě to dělá to, že by každý musel ze svého slevit. To je jedna věc. A další věc, Tomáši, ono to je hrozně těžké. Teď si představ, když by těch 18 takzvaných vlasteneckých stran do Evropského parlamentu, kdyby se dohodlo a udělali jednu kandidátku, kde bylo 21 lidí, umíš si představit, že by některý předseda té malé strany byl třeba na 18. místě a nebyl volitelný? To je právě, víš co, to je právě o tom vlastně dát na, když to řeknu, na oltář, tak to vůbec ty zájmy společné oproti svým vlastním. No a to je přesně ono, ano. Proč se vůbec nespojilo ani těch 7 stran. Ano, přesně tak. Tak máme tady další telefonát, jenom se mi to podaří. Tak slyšíme se, dobrý večer. Slyšíme se, dobrý večer, Martin Praha. Můžete hovořit. Já volám, zdravím pánové, oba dva samozřejmě. Dobrý večer. Dobrý večer. Já volám na ten dotaz toho posluchače předtím, protože ten dotaz byl takový opravdu, ale velmi zavádějící a myslím si, že to bylo schválně, jo, že tam hovoříte nějakého
Feriho, který vlastně k tomu, co říkal včera pan Okamura, protože jsem to poslouchal, tak to bylo o tom, že mluvil za to, že vlastně, aby každý stát byl vlastně samostatný, měl vlastní kulturu a že to je na tomto krásný, že potom můžeme cestovat a poznávat kulturu každý té země, ať je to Španělsko, nebo Itálie, nebo Švýcarsko, já nevím, jo, my, ano, ano, Slováci, v tom geopolitickém, takhle, ano. Ta různorodost, jo, ano. Tak jak to bylo, že prostě to cestování je v tomhle tom směru jako krásný, nebo ty kultury, jo, takže bych chtěl vyvrátit ten teda přehloupej dotaz toho posluchače předtím s nějakým Ferim, jako jo, to je prostě úplně, úplně mimo místo, jo. A jestli můžu teda jeden dotaz ještě? Ano, povídejte. Jo, já bych se chtěl zeptat, jestli by jako taková vidina nebo vize, jo, jestli by pan Tomáš třeba mohl říct, jako jaký by měli nějakou vizi na to, aby se vlastně tady zlepšilo hospodářství v této republice, včetně jako samozřejmě zemědělství a masokombinát a já nevím, průmysl a takový, jako jak z toho ven, protože my samozřejmě závislí jsme a je to velmi těžký, jo, takže co s tím? Prostě, no. Takže jo, děkuju, hezký a děkuji za připomenutí slov Tomia, protože já jsem to vzal, on taky hovořil i o těch politické různorodosti, ale mluvil i o tom, že ta různorodost evropských států suverénních je obohacující, protože, a máte pravdu, dodám vlastní zkušenost, my jsme byli těsně před migrační krizí zřeženou v Paříži a hledali jsme tam pro jejího otce, bylo mu pomalu 90, tak jsme hledali speciální francouzský sýr, aby jsme mu přivezli z té Paříže a nakonec jsme tam objevili nějaký klasický francouzský sýr, tak jsme celý šťastně to přivezli, dali jsme mu to a on na to tak kouká a říká, to jste koupili v Lidlu? A to je právě to rušení toho, různorodosti, jo? Tahle ta unifikace. Jasně. No pane Kapal, já jezdím s kamionem, takže já mám projetou Evropu. Přesně, od Ruska tak to po víte, Anglii, jo. A od Švédska po Kosovo, jo, takže... Víte, já bych tomu jenom dodal... Já bych tomu jenom dodal, že zcela určitě ta různorodost právě vždycky těch různých evropských států posouvala tu Evropu dopředu. Ano. To bylo právě to, ta soutěživost, ta zdravá soutěživost, prostě to, že ty státy mezi sebou obchodovaly, chtěli vynikat v tom či onom, tak to vždycky posouvalo Evropu jako kontinent a na tom jsme my vždycky profitovali jako evropská civilizace. Takže to je, kdyby byl model takovýto, tak samozřejmě nikdo proti tomu nemá žádné výhrady. Jako bylo EHS. Přesně tak, jako když se vznikalo Evropské hospodářské společenství. Ano. To byla dobrá vize a dobrá myšlenka, ale bohužel tím, jak se podepsala Maastrichtská smlouva v roce 1993, tak tím se nastartovala ta cesta, jejíž konce právě vidíme dnes, bohužel. Ano, přesně tak. No, to je to sebezničení, no. Ano, ano. Tak děkujeme. No, takže děkujeme moc. Jestli můžu teda to k tomu, jak z toho ven ještě. Jo, budu. Děkuju moc krát. Mějte se, naschle. No tak, jak z toho ven, co jste řekl, tak to je samozřejmě, to by potřebovalo mít prsten princezny Arabely, otočit a objevit se někdy před 20-30 lety, protože samozřejmě, pokud se týká zemědělství, dnes, když se podíváte na naše zemědělství, tak to je naprostá tragédie, nesamostatnost. My jsme vlastně byli podle mě záměrně uvedeni v to, že jsme přestali být potravinově soběstační, že prostě jsme změnili pole, že se tady dneska pěstuje jenom řepka, že vlastně nemáte obiloviny, že nemáte cukrovou třtinu, že nemáte další a další věci, které jsme my jako děti na polích běžně vydávali a také jsme si tenkrát různě stavěli bunkry z různých balíků a ze slámy a podobně. Takže to je cíleně stejně jako s hospodářstvím, které bohužel šlo po listopadu 1989 od 10 k 5, kdy vlastně naše funkční podmínky, které byly, a nemusíme chodit daleko, stačí se podívat Poldovka, Kladno. Teď to je prostě názorný příklad toho, jak fungující podnik, který byl světoznámý, který měl svoje jméno v Evropě, tak byl podle mě účelově záměrně zlikvidován, aby nebyl konkurencí těm jiným podobným podnikům v jiných státech Evropy. Takže bohužel
naši politici po roce 1989 dopustili ten stav, který vidíme dnes, a jak z toho ven? No, museli bychom samozřejmě postupně nastartovat výrobu v těchto firmách, podnicích a postupně získávat zase pozice, které jsme ztráceli na světových trzích, orientovat se třeba obchodně hlavně na ty možnosti, které jsou v Asii, jako je Indie, Čína. To jsou podle mě obrovské možnosti, kam můžeme vyvážet, ale zase to je právě to, že pokud jsme dneska součástí Evropské unie, tak to nejde. Tak to prostě nejde, protože ten Brusel vám to nedovolí. A on vám dá zcela jasný příkaz, co můžeme a co nesmíme. Takže dokud nedojde ke změně ve fungování Evropské unie, tak zcela logicky nemůže dojít ani k nastartování té obnovení té samostatnosti jak v oblasti zemědělství, tak vylepšení hospodářské situace a fungování našich podniků. Takže to je začarovaný kruh. Jestli můžu, ano. Tak v první řadě bychom museli mít politickou reprezentaci, která to chce udělat. Ano. Prvním krokem, kdybych já byl ten, který o tom rozhoduje, je zestátnit přírodní bohatství. Ano. Voda, uhlí, energie, a to i plynová, jakákoliv, písek, stavební materiály. Zestátnit, jako to udělala ve Francii Paříž, která Veolii sebrala vodu. Protože my jsme necháváme se vydrancovat. To za prvé. Za druhé, máme tady vlastizrádné politiky, kteří nám zašantročili litium. Jo, to už se prodal, se prodala ta firma Geomet, která jediná měla předtěžební právo. A tak se prodala té australské firmě, která nikdy netěžila. A teďka, kdybychom to jim to nedovolili těžit a prodávat, tak jsou arbitráže, kdybychom ty 2 biliony zaplatili. Ano, takže teď je jediná možnost, aby se Český báňský hlavní úřad rozhodl, že nepovolí těžbu, ale nikomu, a že to litium bude v zemi do té doby, než bude líp. Ano, takže to je jediná možnost. To je jediná možnost. Nechat si to tady. Ano. Jo? A to se a s tím zemědělstvím zase. Museli bychom mít politickou reprezentaci. Museli bychom dotovat stejnou výši zemědělce za pěstování potravinových plodin, jako to je třeba v Holandsku nebo v Polsku, aby oni mohli si vydělat. A trvalo by, jinak já jsem slyšel nějaké ekonomové Tomáši, říkali, že pokud bychom se z tohohle toho vymanili, takže bude trvat dalších 30 let, než se obnoví zemědělství, tak abychom byli 97% soběstační. A průmysl by trval ještě ale, víc. Vladimíre, ale skutečně ta vize je, že by to šlo. Šlo by to, ano. Šlo by to, všechno jde, když se chce. Ano. Ale musí být, jak říkáš, ta politická reprezentace, která k tomu bude mít tu vůli. A to je všechno v rukách voličů. Přesně tak. Tak mám tady další dotaz. Ano. Vážený pane Vladimíre a pane Vandasi, ježiš, teď se mi to vyplo. Myslíte si, že pár desítek tisíc vznešených Pražáků a přiblblých herců udělají převrat, ale oni nejsou celá republika? Nerozumím, co vlastně chtějí. Aha, to jsou ti sluníčkáři, co volují muslimy a černochy. Ptá se paní Marie. No, já doufám, že v tomto smyslu se jim to nepodaří, protože jak jsme se tady shodli, my na rozdíl od těch milionů úchylek a té kulturní fronty a tak dále, jsme skutečnými demokraty, takže my ctíme výsledky voleb, byť se nám prostě třeba v mnohých ukazatelích nelíbí. Takže já chápu, že ta Praha je úplně něco jiného, než třeba je v ostatních koutech republiky, a myslím si, že i v ostatních vlastně obcích nebo městech ty demonstrace nemají zdaleka takovou početní odezvu, ale ta Praha je prostě hodně vidět, ono se to mediálně vyzdvihne, nadsadí se ten počet demonstrantů, takže já si myslím, že nakonec to nepovede k žádnému tolik očekávanému jejich výsledku, že by Babiš podal demisi, protože oni skutečně nemají plán B, oni nemají jak pokračovat, co by bylo dál, takže myslím si, že
to je takové chvilkové vyjádření odporu proti Babišovi, že to je, jak říkám, pokračování té porážky v prezidentských volbách, parlamentních volbách, a uvidíme, co bude následovat dál, ale myslím si, že za chvíli podle mě jim dojde dech. Máme tady telefonát. Ano. Slyšte si rádio a můžete hovořit. No, už to slumuju. Dobrý večer. Dobrý večer, já jsem mohla před chvilkou, akorát já musím reagovat prostě na to, co slyším. Povídejte. Tohle to, mně to přijde, že já nevím, jak to říct slušně. Každopádně tady se mluví o tom, jak Babiš pěstuje řepku, jak Babiš, já nevím, co všechno, ale do prdele koho dáme místo toho Babiše, který tuhle tu republiku totálně zničil. Vždyť on ten byl dostavený jenom kvůli tomu, aby nás likvidoval. Ano, ale znova... My díky němu nemáme stravování, my díky němu nemáme ropný průmysl, my díky němu nemáme vlastně nic. Ano. Nejenom díky němu, ale... Do prdele se někdo, co se pěstovalo před 15 lety za brambory a za řepku. Ale... A teď si to porovnejte s těmahle číslama. Ale za to nemůže premiér Babiš, za to, co říkáte, protože za to můžou všichni bez rozdílu stranického drezu, ti, co nám vládli posledních 25 let. Ti nesou ale odpovědnost. Ale to za to můžeme všichni. Ale, my všichni. Ale, z jednoduchého důvodu. Já vám dám takový příklad. Kdo rozhoduje o vině a nevině? Vždycky jenom soudce. A kdo jmenoval soudce za posledních 100 let? Do prdele, byl to někdo z lidí? Ale to je, víte, já tady prosazuju možná jeden z mála v republice, aby se volili na určité období, stejně jako to je ve Spojených státech, i soudci. A to už od okresních soudů. A ty soudci by skládali reparát po třeba 3 letech, kdyby se ucházeli o tu funkci znova. Pak by soudili tak, jak by soudit měli, protože jinak by nebyli zvoleni. A co se týče toho pěstování té řepky a tohleto, to všechno je výsledek jednání pana Teličky, když se jednali přístupové dohovory do našeho vstupu do Evropské unie. Můžeme za to všichni, protože jsme si zvolili v referendu dobrovolně vstup do toho fašizujícího se spolku nazývaného Evropská unie. Já jsem tenkrát před tím varoval. Že se... A to je to, s čím já nesouhlasím, protože já jsem nikomu svůj hlas nedal. Já ho neustále mám a nikomu jsem ho nedal. Nedal jsem ho žádnému zasranému politikovi, nedal jsem ho žádnému soudci, nedal jsem ho žádnému pánu VK, nedal jsem ho nikomu. Já jsem si ho nechal, ale kolik nás bohužel takovej. No takže, víte, já mám na to jiný názor. Takže díky a naschle. No. Tady další dotaz. Ano. Jenom k tomu vyjádřím. Ty lidi, co si nechávají svůj hlas, tak podporuji jenom ty, co nám vládnou. Co nám vládnou, za prvé, a za druhý nemá potom smysl, abych nadával, když tím hlasem neřeknu. Jako pokud nevolím a pokud prostě nechci změnu, to pak si nemůžu stěžovat. Přesně tak. Pěkný podvečer, pánové. Dotaz na pana Vandace. Co vás nejvíc v dnešní době znechucuje? Mě nejvíc znechucuje ta ztráta toho zdravého rozumu a těch normálních atributů lidského života, protože já přeci jenom už něco pamatuji a možná někdo může říct, že jsem taková stará konzerva, ale mě prostě vadí preferování takových těch nesmyslů, těch různých gender úchylek, takové ty kvóty na všechno, že máme najednou, já nevím, 67 pohlaví, že se tady budují záchody pro třetí pohlaví, že prostě tady vyhrávají soutěže
převlečení transgender přeoperovaní chlapy vyhrávají Miss soutěže. Víte, já prostě, já když to sleduji, tak prostě mě, jako jak říkám starou konzervu, prostě tohle úplně irituje, znechucuje, protože já si říkám, čeho se ještě dočkáme. Protože vlastně skutečně se může stát za chvíli, že my, když to řeknu lidově, normální lidé, heterosexuální bílí muži, když to beru jenom na sebe, tak budeme za chvíli považováni za nenormální a vlastně za úchyláky, protože... Vymírající druh, protože to je dneska úplně něco neuvěřitelného, takže to mě úplně znechucuje. A to si říkám, pro Boha, kam to všechno vlastně spěje. Tak jestli se nebyl dotaz na mě, jestli se můžu připojit, ano. Co mě nejvíc znechucuje, tak mě nejvíc znechucuje nezájem lidí o věci veřejné. Protože pokud se někdo zajímá pro své děti, vnuky, v mém případě i pravnuky, abych zachoval aspoň to, co jsem dostal od svých rodičů, tu zemi v takovém stavu, už se mi stejně nepředám v stejném stavu, ale jestliže to myslím dobře pro ty své děti, jak říkám vnuky, pravnuky, tak přece musím vědět, komu dám svůj hlas a je to moje povinnost. A to, že nechodí 40-50% lidí k žádným volbám a potom nadávají v hospodách, tak to mě znechucuje. Protože tady se možná titíž lidé řeknou referendum, ale každé volby jsou referendem. Ano, přesně. Tak to mě znechucuje. Takže druhá otázka na tebe. Jak vidíš budoucnost Evropy do 10 let? Zdravím, zrající víno. Michal z Brna. Děkuji. No, já bych si přál, aby ta Evropa se proměnila samozřejmě to, o čem se tady bavíme, ale víte, já jako v tomto směru musím být trošku skeptik, co se týká třeba té západní Evropy. Já se obávám, že ten západ je už dneska ztracen, protože když se podíváte třeba v jakém stavu je dneska Francie, v jakém stavu je Velká Británie, tak to je naprosto něco, Švédsko, to je naprosto něco tragického a myslím si, že tedy se budeme muset soustředit na obranu těch našich hodnot a tradic a kultury právě v tom středoevropském prostoru a to vidím jako náš hlavní úkol právě v nadcházejícím období třeba těch 10 let, o kterém se bavíme. Takže přál bych si, abychom opravdu si zachovali to své a nedopadly tak jako v některých městech právě na západě. Tak dobrý večer, další telefonát, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně, zdravím vás, pana Vandase, a ano, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Takhle, já jsem znechucený tím, co říkal ten pán předtím, protože v základě se musí, lidi musí volit, chodit volit. Tím, že nechodili volit do Senátu, zvolili voli. Protože tam nastoupili jenom stranický a rodinní příslušníci a zvolili tam Drahoše a podobný individua. Ano, máte pravdu. Stejně tak to bylo v Evropské unii. My Evropskou unii nechceme, my se na ní vykašleme, mě to nezajímá. A co tam je? Kdyby ty lidi tam, kteří jsou proti té Evropské unii, se nenechali zmanipulovat jako debilové, nenechali zmanipulovat někým VK, neustále vidím připomínky. Na VK říkal, všem takovým idiotům se musí říct, že prostě VK je prostě někdo, no prostě hajzl, který využívá jednou vždycky, pracuje pro režimě, pro tletný režim. To je prostě to nejhorší, co může být. Ale jsou pořád lidi, kteří věří Babišovi, věří tomu. Já nemám rád Babiše, nenávidím ho vloženě s tím, co udělal, znám jeho všechny ty, ale pravdou je, že lepší Babiš, než Kalousek. Než ten debil blok a Piráti. Takže takhle, děkuji moc krát. Díky za názor. Děkujeme.
Já si myslím, že to, co bylo řečeno, tak přesně to vystihuje, protože skutečně pokud nevolíme, no tak si pak nemůžeme vůbec na nic stěžovat a přesně to ilustruje to, co říkal ten posluchač, že lepší Babiš než ten debil blok nebo demoblok, no tak to přesně takto uvažují ti lidé, kteří se k tomu staví, že to, co se dneska děje, takže přesně to do toho zapadá. My jsme to Tomáši nedopověděli v prvním o tom, co by se stalo, kdyby opravdu ten Babiš dal demisi, jo? Tak co by se stalo? Prezident jasně řekl, že pokud padne vláda, tak znova pověří sestavením vlády Andreje Babiše. No. Ústava mu to umožňuje. Možná by to byla lepší vláda, protože pochybuju, že už by kývnul na sociální demokracii. Třeba by se domluvil se SPD a ta by prosadila něco dobrého pro náš národ. Třeba. Nebo by tam byla úřednická vláda, předčasné volby. A kdo by to vyhrál? Zase ten Andrej Babiš a jeho ANO, protože má tak, dneska jsem četl, nebo včera, nebo kdy, preference, zase to má asi 32%. Takže co oni chtějí? Přesně tak, jak říkáš, to by dopadlo ještě tak, že by ten Babiš z toho vlastně vyšel ještě silnější. Ještě silnější. Protože on by se teď stavěl vlastně do role toho mučedníka. Ano. Stejně tak, jako se stavěl, když ho naivní Bohuslav Sobotka vyhodil z vlády pár měsíci před volbami, kdy Babiš mohl samozřejmě zcela logicky dělat ze sebe mučedníka, jak on vlastně to myslel jinak a dobře a ten Sobotka ho prostě nenechal dělat tu práci poctivou. Takže tak to by to přesně dopadlo. A jak říkám, nikdo z nás není příznivcem Andreje Babiše a navíc ještě víme, že Babiš samozřejmě je nyní na rozcestí v tom smyslu, že on si nemůže znepřátelit Brusel a Evropskou komisi, protože je závislý právě na těch evropských dotacích. Na a tom nejen vše. Na dotacích. Ano, přesně. Takže to víme, že tam nemůžeme počítat s tím, že by on šel vysloveně proti tomu trendu, který je dnes v Evropské unii. Takže uvidíme, co bude dál, ale jak říkám, já respektuji výsledek voleb. Já se jenom modlím za to, aby Andrej Babiš nešel vyloženě proti V4. V4 to je osina v zadku Evropské unie a konkrétně je Junckerovi. Tady se v Německu, to mám od Zdenka Chytry, který tam žije a pracuje, tak se tam jasně už říká, že Angela Merklová bude nahradí toho ožralu Junckera, takže se ještě přitvrdí. A já tady vidím V4 jako jednu hráz proti tomu zničení toho národního stoho. Zatím Andrej Babiš proti V4 nejde. Kdyby tam byl třeba někdo z Bartoš z Pirátů, nebo Kalousek, nebo... No, tak nebo, ty by zaprodali za groš. Tak ty by, přesně celou, tak. Celou republiku. Takže vemu další od pana Vladimíra Jiráska z Pardubic. Myslel jsem, kam dospěla různorodost ve vládách Anglie a tak dále. Jo. Ale o tom, pane Jirásku, to mi ho nehovořil. Já na to navážu jenom v krátkosti. Různorodost ve vládách Anglie, Francie, no jak jsem říkal, to jsou přesně ty konce, kam nechceme, abychom se dostali, když vidíme, v jakém stavu je západní Evropa a skutečně to musí působit pouze jako odstrašující příklad a varování, aby naše země zůstala naše. Tak zaprvé v Anglii i ve Francii i ve vládě žádný muslim není. Já myslím, že on asi tazatel myslel třeba různorodost ve smyslu vůbec jak vypadá vládnutí, ve smyslu, že třeba mají toho muslimského starostu. Už tam mají 9 velkých měst, Sheffield, Birmingham. Přesně tak, takže to jsou asi ty důsledky té takzvané různorodosti. Takhle podle mého názoru západní Evropa, konkrétně Anglie, Švédsko, Norsko, Francie ještě se brání, ale tyto země jsou ztracené. Já si to myslím taky. Už ty muslimové vládnou. Tam souhlasím, ano. A já se obávám, že za chvilku, pokud se nedostanou do vlády po předčasných volbách v Rakousku opět svobodní, kteří by toho lidovce, to kulce bude, ano, trošičku drželi zkrátka v té promigrační politice, takže budou Rakušení v pytli taky. A to nesmíme dopustit. A já se obávám, a ptám se, Tomáši, nemáš dojem, že prezidentská Čaputová, stejně jako Kiska,
bude chtít házet do V4 vidle? Zcela určitě, jednoznačně. To já si myslím, že je od prvopočátku naprosto jasné, že bylo připraveno, aby Čaputová, kterou vlastně ještě 2 měsíce před volbami nikdo neznal, tak aby vlastně nahradila Kisku, protože oni jsou ze stejného hnízda, ano, ano. A ona navíc ještě může dát Kiskovi milost, protože ten bude obviněn za ty svoje daňové podvody, kterých se dopustil, takže to je naprosto jasně připravená věc a zcela určitě ta pojede v jeho stopách. Tam je ta snaha vlastně eliminovat Fica, eliminovat Kotlebu, eliminovat všechny ty strany, které nezastávají úplně ten fanaticky probruselský trend. A já si myslím, že právě Slovensko se může stát asi velkou problematickou částí té V4, protože zcela logicky uvidíme, jak dopadnou příští rok parlamentní volby. Na Slovensku máme příští rok v březnu. Takže tam je šance na posílení Mariana Kotleby a já si myslím, že pak by samozřejmě bylo důležité, jaká bude vláda, protože víme, jaké pravomoci tam má prezident nebo prezidentka. To je něco podobného, jako má i u nás Miloš Zeman. Takže uvidíme. Já bych si přál hlavně posílení příštím roce Mariana Kotleby, tak aby ten tlak na vytvoření vlády byl skutečně ve smyslu pro národní, pro slovenský. Ale zase Slovensko jako první stát Evropské unie odmítlo ratifikovat Istanbulskou smlouvu. Ale to je zase, to bych zase spíš přičítal ještě aktivitě i toho Smeru, který tam je za pomoci Kotleby, protože tam zvítězil, musím říct, a zaklepat to tady ten zdravý rozum, kdy to oni opravdu odmítli a za to jim patří poděkování. A mimo jiné, další poslední otázka, protože už máme po 9. hodině. To zase uteklo. Zase to uteklo. Tady se má teď v červnu ratifikovat Istanbulská smlouva v našem parlamentě. A já se obávám, že milion chvilek s vlajkama Evropské unie nad hlavami, ten bordel dělá proto, aby se média, mainstreamová média, aby se politické strany i vlastenecké strany zabývaly jimi, a v tichosti se v parlamentu potom projednávala a schválila Istanbulská smlouva. Já už jsem varoval Tomio, to samozřejmě SPD to ví, ale nevidí to nějak dobře, protože i komunisti, kteří by měli hlasovat pro lidi, tak ty už zahodili všechny své ideály, stejně jako socani. A jsou obavy, že se to prohlasuje. Já jsem v tomhle asi stejný skeptik jako ty a myslím si, že to projde. Bohužel, protože při tom současném rozložení, které je v tom parlamentu, tak se obávám, že to bude ratifikováno, protože jak říkáš, ty strany, které jsi jmenoval, tak ty opravdu ztratily veškeré zábrany a udělají cokoliv jenom, aby se udrželi okuryte aspoň ještě pár let, aby něco měli. Do konce toho volebního období. Přesně tak. Takže bohužel asi je to něco, co nás nemine. A bude to tragédie, ale i přesto se nesmíme vzdát přes tyto věci a prostě musíme bojovat dál. No. Je to život. Je to život, ale ono potom, kdyby dopadly příští volby líp, no ale já jsem skeptik i vůči těch voleb, příštích voleb, protože to je za 2 roky, 21. Uvidíme, samozřejmě je to, jak říkáš, je to za 2 roky, uvidíme, jaký vůbec bude nabírat směr Evropa jako celek, Evropská unie, pod nyní bude nová Evropská komise, jestli se tam prosadí Merkelová jako předsedkyně Evropské komise, no tak to je jasný signál, že se nic měnit nebude, to je naprosto jasný signál všem, takže je otázka, nakolik se podaří vůbec ta změna ve fungování Evropské unie, nakolik se podaří vůbec něco prosadit a pokud ne, tak to bude i podle mě signál všem těm voličům, že aby pochopili, že tudy cesta nevede. Přesně tak. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad s předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomášem Vandasem. Já děkuji všem a děkuji za podporu, kterou jste mi adresovali i po těch evropských volbách. Velice si toho vážím. Děkuji Svobodnému rádiu a určitě se budu těšit zase s vámi na poslech při dalším setkání. V červenci se domluvíme, až nebudeš na dovolené. A zase se tady určitě budu se moc těšit, díky. Takže vážení přátelé, to bylo pro dnešek všechno
A my potřebujeme chytit, Tomáši, tady v té republice druhý dech. Asi všichni. Potřebujeme určitě se pořádně nadechnout. Trsíčku, která o tom hovoří. Dobře. Já se s vámi loučím, vážení přátelé, a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Naschledanou.